góly se chtěl dávat, ať to byl Real Madrid, anebo tady Horní Dolí. Takže každý hráč, který nastoupí k utkání, chce dávat góly. Tak moje kariéra se začala psát v Ostravě, protože jsem rodák z Ostravy a až do svých 21 let prakticky jsem hrál za Baník Ostrava a můj první gól ligový v dresu Baníku Ostrava, kdy jsme hráli proti Plzni, vyhráli jsme to utkání 3-2, já jsem dal jednu branku, tak já jsem utekl z pravé strany hřiště a podařilo se mi vsítit jesličkama na vzdálenější tyč. Tak ve Spartě nesmírně rád vzpomínám na svoje začátky, kdy jsem hned v prvních 4 zápasech ligových dal 4 góly, v každém jsem cítil jednu branku, takže ten úvod lepší jsem si nemohl přát a vybavuju si opravdu všechny 4. Důležitý góly byly v Champions League, byl to jeden v mých očích jeden z nejslavnějších Realu Madrid, kdy nastupoval Zidane, Roberto Carlos, Figo, Casillas v bráně, takže v mých očích to byl fantastický tým a jsem nesmírně rád, že jsem si mohl proti tomu týmu zahrát. Tak gól jsem cítil po dlouhém autu a balón se odrazil na 16 a já jsem zavřel oči, prásknul jsem do toho. Jsem udělal věc, kterou za normálních okolností nedělám, udělal jsem kotrmelec takový. Bylo to takový spontánní gesto, který v mých očích vypadal až trošičku směšně. Tak po Spartě jsem měl možnost působit 2,5 roku v Rakousku, kde jsem hrál za Graz, GAK Graz a Austrii Vídeň. Získal jsem tam 2 tituly a tyhle roky byly opravdu nádherný, krásné prostředí. Z Rakouska jsem se stěhoval do Skotska, kde jsem rok hrál za Glasgow Rangers po výměně trenéra. V půlce sezony už jsem nastoupil na 3 utkáních a stěhoval jsem se pryč, ale nelituju toho, byla to dobrá zkušenost. Stěhoval jsem se do Dánska, kde jsem měl možnost působit za FC Kodáň a hrál jsem tam 2,5 roku, získal jsem zase 2 tituly, takže na tyhle roky strašně rád vzpomínám a po Kodani jsem se vracel sem zpátky na Spartu, kde jsem ještě 2,5 roku hrál. Měl jsem možnost zahrát se na mistrovství světa, na mistrovství Evropy ve fotbale a to je na tyhle úrovni vlastně to nejvíc, co můžete zažít.